Jo, teďka se teda bavíme o ctihodném Nandovi. Nandovi. Nanda ne. Nanda, to byl ctihodný Ananda. Ctihodný Ananda se zdá jako to samé, ale to úplně něco jiného. Tak to pozor na to, ta přesnost tam musí být. Protože jakmile vy řeknete Nanda, tak to je jako asi, jako kdybyste řekli Petr a Petra. Že jo, prostě úplně jiný lidi. Stejně tak Nanda a ctihodný Ananda prostě jsou úplně jiný lidi. Že jo? Petr a Petra, úplně někdo jiný. Tak ctihodný Ananda, ano, on chtěl, aby jeho odpadky, omlouvám se, ostatky dopadly na obě strany. Jakým způsobem zkombinovat meditaci na milující laskavost a meditaci na dech, pokud to lze? Doporučuji to nikdy nekombinovat, protože to je hrozně nebezpečné. Jakmile zkombinujete meditace takovým způsobem, jak to není ve spisech, tak si dostáváte na novou stezku a nikdo neví, kam vás ta stezka povede. Pomáhá to někdy, jako je to dobrý, ale je to hrozně nebezpečný, protože vy vlastně nevíte, kam vás to prostě dovede. Lepší je, oni pořád tady, že zpívají to karaoke a teďka ten hlas zní jako z Orlíku. Ale je to vietnamský teda. Nadech, no. Nadech, zvlášť na milující laskavost, zvlášť je třeba, aby ta mysl se tam uklidnila a byla spokojená s tou jednoduchostí. Jakmile vy tam přidáte složitost, tak už prostě odcházíte z té správné cesty. Ten předmět meditační musí být co nejjednodušší, co prostě totally simple. Úplně co nejjednodušší, jak si kdy dovedete představit. A proto ta meditace je tak těžká, protože pro mě třeba v mý zkušenosti není těžký se soustředit. Je těžký najít, co je mým předmětem. Co je to vlastně ten můj předmět? Co je ta vlastně ta jednoduchost tadyhle v tom předmětu? Protože někdy to vypadá, jako kdyby to byla prostě jako taková zvláštní sféra, do které já se prostě akorát potřebuji přesunout a to je ono. Že vlastně ten předmět je vlastně taková jako sféra, že to je takový jako přístup, že to je prostě něco, co je nepopsatelné. Ale když to najdete, tak to můžete ztratit. To je to horší, že pokud pak nemeditujete, tak vy jste to jako si našli, jak se tam k tomu předmětu jako dostat do té sféry nebo do té jednoduchosti. A když pak nemeditujete, tak se vám to ztratí a zase je to prostě složitý. Ten předmět musí být neuvěřitelně jednoduchý. A skoro to vypadá, jako je to prostě jiný stav a to je všechno. Hrozně, hrozně jednoduchý. Někteří říkají, když se medituje na nos, tak hrozně jednoduchý. A co je to jednoduchý? No a co většinou se nedozvíte, tak mniši, co hodně meditují na dech, tak mají nejenom, že meditují takhle jako na ty nostrils, na ty nosní nozdry. Nostry, že? Tadyhle ta část toho nosu, vlastně ta hrana toho nosu. Nostry, jo? Chřípí, jo, chřípí se tomu říká mezi buddhistama. Tak na toho chřípí nosu, to je složitý. To je moc. Hele, představte si tenhle ten prostor, to je hrozně obrovský prostor. Pro jednoho mravence, hele, ten mravenec by tam mohl normálně sprintovat okolo toho. To je tak složitý. Takže to není jednoduchý předmět. Chřípí nosu není. Takže někteří z toho udělali špičku nosu. Ale špička nosu není podle spisů. Musí to být chřípí nosu. Protože Buddha říkal mukha. A mukha je otvor. Špička nosu není otvor. Musí to být tadyhle ty chřípí. No ale chřípí je složitý. Takže mniši to ještě dál rozvinuli a moderní mniši právě přemýšlí nad tím, který ten bod v tom chřípí to bude. A
jeden velice známý mnich, který právě učí tyhle ty čtyři džhány, ty čtyři pohroužení, který je vlastně nejznámějším a asi nejslavnějším učitelem na celém světě, který právě vede mnoho a mnoho a mnoho žáků do toho čtvrtého stupně toho pohroužení. Tak on právě říká, že to je tady. Jestli mi rozumíte, prostě jeden bod prostě na tom chřídí tadyhle konkrétně, no. A nebo a pak říká, no, ale vlastně lepší je tady. A pak to myslím zase změnil zpátky. Ne, ne, tak je to tady. Tak to je takhle, prostě jeden bod. No a teď si představte, že byste k tomu ještě přidávali něco dalšího, ještě nějakou třeba milující laskavost, no, tak to už je úplně prostě mimo, no. Musí to být jednoduchý. Takže milující laskavost s dechem, pokud vám to pomáhá, abyste vůbec meditovali, abyste, nebo abyste nepřemýšleli, abyste opravdu tam byli s tím předmětem, nebo abyste se někam dostali, takže třeba si řeknete, dobře, víš co, tak já budu teďka dělat milující laskavost s dechem, než se trochu uklidním a pak ten dech odstraním a budu dělat jenom tu laskavost. A nebo tu laskavost odstraním a budu dělat jenom ten dech. Tak to by mělo jít, to je fajn, taky to občas zkouším, se přiznám. Ale není to správně. Takže jako přípravná praxe dobrý, ale neříkal bych tomu meditace a v žádném případě to není správně. Jako trampolína, od který si jako odpinknete, tak to je to dobrý. A v tom případě, co můžete udělat je, si to spojit prakticky. Kdykoliv se nadechnu, tak bude víc lidí, kteří jsou šťastní. Kdykoliv se vydechnu, tak bude méně lidí, kteří trpí. A máte to spojené. Ale jak říkám, není to správně. Je to skvělá příprava, je to super, ale není to správně, protože vás to nedovede tam, kam vás to má dovíst. Budete zaseklí na té konceptuální složitosti, která vám třeba teďka nepřijde vůbec složitá, ale když jdete hluboko do té meditace, tak to složitý přijde. Tak fajn. Tak myslím, že dneska jsme toho probrali obrovskou spoustu. Máte hodně věcí, o čem byste mohli přemýšlet. Doufám, že jsem vás moc nesklamal svýma názorama a postojema. A těším se na viděnou příští týden. Kéž jste šťastní, kéž žijete v klidu a míru, kéž brzy dosáhnete věčného štěstí nebány.